V každém člověku. Není moc lidí, kteří můžou pochopit, co prožíváš. Existuje genetický kód. Možná, že vám pomohu najít některé odpovědi. K naší mutaci. Celý svět je plný lidí, co vás nenávidí a vy ztrácíte čas tím, že je chcete chránit. Ale zmena přichází. Jste boha bojný člověk, senátor. A tí, kterých se najviac bojíme. Jste mutant. Urobia všetko pre našu záchranu. X-Men. Vo štvrtok o 20:35 na Pluske.